vás na naší první road movie. Tak, proň. Tak. Otvíráme dveře. Dobrý den, pane řidiči. Dobrý den, pane řidiči. Můžu s váma? A kam jedete, pane řidiči? Do Brna jedete. Tak jo, tak já pojedu. Jo, tak já tady prostě zaplatím penízky. Jeden penízek, druhý penízek, třetí penízek. A kam se mám posadit, pane řidiči? Dozadu. Tak jo, tak já už utíkám. Tady. Pane řidiči, to je úleva. To je úplně jiná ta cesta tím autobusem. To je taková pohoda. Já jsem došel pěšky do toho Brna, to bylo hrozně daleko. Ale tím autobuskem to se jde jedna radost. A pane řidiči, kdo řídí? Na tabele. No to jo, ale kdo řídí ten volant? No nevíne, tak už se řídí volant, jo. Tak. Na tabele jedeme. Jedeme na tramvaj tentokrát, aha. No tak jo, tak jedeme na tramvaje. To je paráda. Ona ještě hrozně rád taky tramvaje, ještě mám co dělat. Veď, no tak jedeme na ty tramvaje. Ale tam bude tramvaj už. Já už ji doháníme. Tak doženeme tu tramvaj? Jo. Pomalinko točit volantem, aby nás to sama neházelo. Budeme autobus zastávka, aha, tak to budeme se vystupovat. Takže jdi, já nejdu. Tak jo, tak já už vystupuju. Tak děkuju, pane řidiči, nashledanou. Nashledanou. Tak nashledanou, princezno. Nashledanou. Jasně, nashledanou. Hele, pane řidiči, a už půjdeme doma za maminkou. No, ono už je čas jít za maminkou. Na tabele. Já vím, no. Chceš za maminkou? Ne. To bylo úplně jasný, jo, tam není co dodat. Máme autobusy. Tak půjdeme se, víš co, tak se půjdeme podívat na tu naší tramvaj, co máme doma, tu zelenou, jo? Ne. Jo? Půjdeme na zelenou tramvaj? Ne. Ne. Vy máme zelenou tramvajku? BB tramvaj? Ne. Aha. No jo, tak ale... Na tabele. Jak z toho autobusu dostat ven, co? Na červený tramvaj? Aha, no jo, tak my už je stíháme, člověče. Tam je ta červená tramvaj a takhle se blíží. Absolutně nastoupit. Já jsem na zastávce, doháníme, tyjo. Máme pojízdnou stávku. Tak dám penízky. Jeden penízek, druhý penízek, třetí penízek. Tak. Už mazem, už upaluju, pane řidiči. Jasně, už upaluju. Tak, už jsem hodnej. Už tady sedím. Světýlka, veď? No jo. Jak svítí? No, svítí, no, Jak svítí. svítí? No, nesvítí. To vypadá jenom. Počkej, je to bílý svítí? Ne, to nesvítí. No, dobře, no, ale tam se nedovedeme. Čověče. To tak jenom vypadá. Tady padnou oba od kávinky. Počkej, to dáme sem. Tak, pane řidiči, a půjdeme se pojet na tu tramvajku? Ne. Tam je tabejka. Jenomže, pane řidiči, my už jedeme hodinu a... Tam je tabejka. Už Tam je víc. tramvajka, no už ji doháníme, člověče, tu tramvajku. No jo, už je tady u nás, vejte tramvajka, páne jo. Hele, pane řidiči, já už se okolo odpadnu. Taky ne, to je docela... Ne, já ne. Se tamhle stoupni pod to okno, ne? Bam, už hodinu jedeme. Nebo už díl? To už jedeme díl než hodinu, veď takhle jezdíme. To už jedeme 3 hodiny. Už 3 hodiny jedeme. No teda dneska ta cesta do Brna trvá. To je neskutečné. Ale si máme to rádio. Teda. Já už jsem byla v Milevsku. Jo. No. Aha. Bim bam. To je naše road movie. Víš, čemu se říká road movie? Cože? Road movie. Že road movie to je jako takový jako film z cesty. Tahle jsou to tramvaje, no jasně, už je doháníme. No jo, a už to tady vedle nás, veď, ty tramvajky. Pánečku, taková, jakou má barvu ta tramvajka? Červenou, no jasně, červenou to barvu. Vyšetit. No jo. Vyfotíme tu tramvajku, jasně. A vyfotíš tramvajku? Vyfotíš tu imaginární tramvajku, konkrétnou. Vyfotíš tu imaginární tramvajku. Tramvaj, pánečku. Tak to je naše tramvaj, jo. Tak, jasně.
všechno představujeme, veď? My si všechno představujeme. Správně. Bim bam. Tak, Velínku, a půjdeme. Tak, a půjdeme za maminkou, Velínku. Půjdete za maminkou, Velínku. Tak pojď, už půjdeme za maminkou. Velínku, půjdete za maminkou. Víš, já vám mamince, jo? Tak ukáž. Ahoj. Princeznu taky, no jasně, když ukážeš, jak děláš pasažera? Ukážeš, jak tady jezdíš? Tak, tady máme princeznu. Princezna nám tady dělá hlavní pokladní a taky hlavního vedlejšího řidiče, že jo? To jsi druhý řidič, veď? Jo, průvodkyně nám dělá vlastně, teď to vlastně jsi průvodkyně. Tak sedneš a budeš nám dělat provádět? No jo, ale ty musíš řídit, Velínku. Tady princezna dělá průvodkyně, tak budeš nám popisovat ty tramvaje? Průvodkyně. Svítí světýlko, to je pravda, no. No jo, no jasně, tak nesvítí. A tam jsou ty tramvaje a princezna nám bude ukazovat. Tak počkej, já budeme takovou turistickou jízdu. Víš, jak jezdí v městě. Tak budeš tam ukazovat ty domečky? Takže tamhle je jeden domeček, a tam je druhý domeček, a tady je třetí domeček, No a teda. tamhle je čtvrtý domeček, a tamhle je pátý domeček, a tamhle A je jaký mají sedmý. barvy? Růžový, Je, podívejte se, no, žlutý domeček dokonce, no. jeden má jenom takovou obyčejnou, druhý má žlutou. Aha. No a povíte nám něco o těch domečkách, v čem jsou zvláštní, nebo co je tady zajímavého? A kde jsou ty, Nic. a kde jsou tady kouzelný trpaslíci? Ty jsou jedině u Svobodu. Jo, u Svobodu jsou kouzelný trpaslíci. Oranžový domeček, přesně, tak to říkala paní průvodkyně princezna. No jo, to je pravda. Hele, Velínku, ale už půjdeme za maminkou taky, jo? No tam jsou ty tramvaje, no podívej, ty tramvaje, už je stíháme, no to je něco. A jakou mají barvu? Červenou, dobře, tak jo. Tak furt červený tramvaje, jsme tady víc, pohodě, tak jo. Tak a budeme vystupovat, pane řidiči, už jsme